Jak je to se zvukem na počítačích MSX? No, kromě zabudované A Y existují další tři rozšíření. První z nich se jmenuje MSX Audio. Existují tři různé kartridže. MSX Audio je založené na čipu OPL1, který je použit k FM syntéze, a na čipu ADPCM, který slouží k přehrávání samplů. Obě tyto součásti jsou integrovány na jednom čipu. OPL1 FM syntézu známe z jiných počítačů, například z interfejsu Sound Expander pro Commodore. Ani jedna ze tří vyráběných kartridží nesplňuje plnou specifikaci MSX Audio. Toto je kartridž od Philipse, která sice obsahuje zvukový výstup, možnost připojení kláves, MIDI, vstup a mikrofon. Má ovšem jenom 32 kg paměti pro samply, specifikace uvádí 256 kg, a obsahuje zabudovaný hudební program, nikoli originální MSX Audio BIOS. Cartridge od Panasonicu sice obsahuje kompletní paměť, dokonce je možné spojit spolu dvě cartridge a získat tak dvojnásobný počet kanálů. Cartridge se jmenuje Panasonic FSCA1. Je to opravdu takováhle obrovská věc. V romce má tedy BIOS, hudební program, který je ale jiný než u Philipse, a 256 kg RAM pro samply a samozřejmě ROM se samply. Kartridž od Toshiby HXMU900 je menší, obsahuje ale jenom sample ROM, nikoli RAM, takže nejde přehrávat samply z RAM. Neobsahuje BIOS zvukový, ale pouze hudební program, který je jiný než u Philipse, převzatý z kartridže od Panasonicu. Kartridž od Philipsu sice počítá s připojením kláves, ale jednak počítá s klávesami, které mají jiný počet kláves než v Japonsku používané přístroje, takže pinout není stejný a proto je raději připojovat nebudu. Philips dal tedy do kartridže svůj vlastní software. Teď si pustíme, jak zní riff originálně. Teď vyměníme jeden ze zvuků za sample, který jsem před chviličkou nahrál. Krátký sample 1 umožňuje několik krátkých samplů, nebo jeden dlouhý, který se do těch původních 32 kilo pro samply vejdou. Vidíme tedy, že FM syntéza je opravdu kombinovaná se samply. Poměrně málo známým zvukovým rozšířením, které není standardem a používá ho převážně firma Konami, je SCC nebo SCC Plus, Sound Creative Chip, který umí přehrávat samply, které jsou 32 bajtů dlouhé.
Čip byl použit v arkádách Konami a při konverzi her na MSX přidali tento čip do kartridží. SCC umí přehrávat 5 kanálů, z toho základní SCC má sample pro 4. a 5. kanál stejný, SCC Plus umí hrát 5 samplů různých v 5 kanálech. Hrou, která ho používá, je například Nemesis 2. Že zvuky se přehrávají normálně na AIčku a hudba jde přes SCC. Rozšíření, které je naopak nejpoužívanější, je MSX Music neboli FM Pads, FM Pan Amusement Cartridge, která obsahuje čip OPLL. Ten se od OPL1 liší tím, že je založen na OPL2, ale je ořezaný, má dvouoperátorovou FM syntézu, ale umožňuje definovat jenom jeden nástroj, zbylých 15 je definovaných napevno a není zpětně kompatibilní s OPL1, na rozdíl od plnohodnotné OPL2, která zpětně kompatibilní je. Tento ořezaný FM chip se stal nejrozšířenějším, nejpoužívanějším a dokonce MSX 2 Plus ho mají volitelně zabudovaný a počítače Turbo R ho mají zabudovaný všechny. Hezké je, když může hrát MSX Music a MSX Audio souběžně, protože jednak dá zvuk dohromady víc FM kanálů, ale hlavně MSX Audio poskytuje samply, které přece jenom přidají takovou bohatost zvuku, barevnost. Tomu se říká Moon Blaster podle trackeru, ve kterém se taková hudba dá tvořit pro oba čipy OPLL i OPL1 podpořený ADPCM souběžně. Hrou pro klasické jedničkové MSX, která MSX Music podporuje, mám to napsáno i na krabičce, je klasický R-Type. Je to zajímavě vytvořená hra. Cartridge v podstatě obsahuje dvě hry a dva soundtracky. Jednak hru pro jedničkové MSX s méně barevnou grafikou a potom hru pro MSX dvojkové, které umožňuje více barev, lepší grafické módy. A soundtrack PSGčkový, což je MSX-kářská přezdívka pro AY-ku. A soundtrack pro FM pak pro MSX Music. To už je těch kartridží do MSX trochu hodně. MSX má obvykle dva sloty pro kartridže, takže jak tam ta zařízení dostat? Dělají se expandéry sběrnice, nejsou to jednoduché rozdvojky, je potřeba, aby tam byla nějaká elektronika a podle toho, jestli je kartridž zapojená před nebo za tímto expandérem, se rozlišuje vnitřní a vnější. Je to tím, že kartridž může obsahovat nejenom ROM nebo RAM, ale i porty. A jde o to, aby se netlouklo s ostatními
kartridžemi v expandéru. Navíc některé kartridže obsahují jakoby expandér interní, což je například tato kartridž, která obsahuje ID, memory, mapper, jednomegový SCC chip a zároveň MSX Music, takže obsahuje interní expandér sama o sobě a nejde ji už zapojit do dalšího expandéru. Zůstává nám tedy volný slot 2, kam můžeme zapojit R-Type. Co se ale stane s MSX Music, když zapojíme R-Type do slotu 2? Zapojili jsme R-Type do slotu 2 a spustíme MSX Music. A slyšíme klasickou Y-ku. Kde je chyba? Chyba je kupodivu v samotném R-Typu. Ten totiž detekuje MSX Music pouze tehdy, když je ve slotu vyšším, než v kterém je zapojená kartridž. To znamená, musíme dát kartridž do slotu 1, MSX Music do slotu 2, ale když tam dáme kartridž s expandérem, aktivuje se nám hra R-Type a neaktivoval se rozbočovač a FMPAK, takže nám bude zase hrát Y-ka. Takže by se musela použít buď FMPAC cartridge jednoduchá, bez rozbočovače, aby R-Type našel, anebo opravená verze R-Typu, která se nahrává z disku, zabere ovšem půl mega RAM. Naštěstí je MSX Music opravdu nejrozšířenější hned po Y-ce zvukové rozšíření MSXa. Existuje pro něj spousta her, hudbu na něm přehrávají i japonské diskové magazíny, takže není problém ho vyzkoušet v praxi jinak než pomocí R-Type na kartridži. Tohle je třeba japonský disketový časopis Disk Station a tam je taky hudby na rozdávání.